A dneska tady máme další videjko z Dobrodružňáku s Maky. Šusík. Omlouváme se lidi, že trošku teďko dva dny, nebo dva, celý týden v podstatě nevyšel vůbec Dobrodružňák, protože jsme nějak tady, já jsem tady přeinstaloval počítač a nějak jsme to ještě neměli nainstalovaný, v podstatě můžete být rádi, že vůbec vychází tenhle ten díl, protože jsme měli i velký problémy s tím, aby jsme nainstalovali znova ten modpack, protože mi to vůbec nešlo, já nevím, co s tím bylo. A jsem vůbec jako celkově rád, že se nám to vůbec jako podařilo spustit, takže alespoň dneska máme nějaký ten díl, uvidíme, jestli v pátek bude, protože my si to ještě budeme stíhat, no, chápeme se. No, nicméně dneska, koukali jsme se tady nějak pustit, co bychom dneska mohli dělat, udělali jsme ještě nějaký questíky dopředu. A v podstatě hned dneska na začátek budeme trošku pracovat s Uranem. Budeme se asi nejspíš připravovat na to, že se tady Maky asi potom vytvoříme nějakou nukleární továrnu. Dobrá. Nebo elektrárnu, nebo já nevím, co to prostě bude, ale podle mě něco nukleárního tady potom stavět budeme, protože co tak koukám, nějaký jako questy tady na to jsou, že tady máme poslední reaktor kontroler, reaktor fuel rody, reaktor control rody, no prostě úplně to vypadá jako kdyby jsme fakt tady měli stavět nějakou nukleární elektrárnu. Trošku se toho bojím. Co když dám to Maky vybuchne? Ale když to uděláme dostatečně daleko, tak mi to nevadí. A jak to máme, budeme to mít určitě vedle baráku? No tak za barákem někde tam. Dobře, no. Bezpečná vzdálenost. Chápu. Dobře, no tak jo, takže tak, to, že to, ten nukleární elektrárnu nebo továrnu, chápeme se, to budeme dělat asi někdy příště, dneska to asi dělat ještě nebudem, protože ono je to celkem složitý a potřebujeme k tomu určitý věci mít ještě vykraftěný, takže to ještě asi podle mě nemáme. Tady třeba... Co pak, Maky, co jsi našla? Já jsem našla jeskyni a zdrhám, protože po mně šel creeper. Aha, teď koukám, že teda ten reaktor fuel rod, když bychom ho chtěli vykraftit, tak potřebujeme obsidiorite ingot. A to máme. Já vůbec nevím, jak se to dělá. Počkej, smelting, obsidiorite dust, alloy smelter, jasně, takže to je z obsidianu a z meteorit cobble bloku. WTF? Jak sakra máš získat meteorit cobble block? To se dělá z void ore mineru? No, reálně vůbec nevím, jak se ta věcička tvoří. Meteorit ingot. To vůbec nevadí. Meteorit dust. Sakra, fakt nevím. Tady koukám nějaká erkfurnenská meteorit dust. To podle mě z nějakých meteorů, ale vím, že tady jakoby nějaký meteory jsme jako občas našli, že jo? Jo. Ale... Jak, nevím o tom, jako, že jak by se to dalo jako zničit. I když, co si budem, teďko už máme daleko lepší ty krumpáče, nebo krumpáče. Máme tady ten drill, který můžeme když tak použít, ten by měl zničit všechno. Takže když tak někdy bychom asi mohli udělat nějakou výzvědnou výpravu, víte co? A mohli bychom prostě třeba zničit nějaký některý bloky, který jsme ještě ani nikdy jako nezničili, jako. To bychom někdy zkusit třeba mohli, no, uvidíme. Já tady teďko zkouším zabít nějakého zombíka, který je teda jako šíleně nějaký silnej. Přijdeme, jo dobrý, už je po něm, že ani nešel zabít, ale dobrý, zabil jsem ho. No, dneska teda budeme dělat to, že budeme teda pracovat s uranem. Tady mám teda quest na to, že máme teda uranium 235 a uranium 238. Vykraftit, sakra, neumím mluvit. No, to uděláme tím stylem, že my jsme si tady teda postavili teda nějaký ty nový stroje zase. A to konkrétně tady, na práci s uranem, Maky. Vidíš ano. To tady? Tady, hele, raz, dva a tři. Přesně tyhle ty tři. Nechceš to už někdy zase popsat? No, je to celkem těžký, já ani nevím o co go v nich. No, dobře. Víš, to je to nejhorší. Stroj nějaký manufaktory, ten podle mě to vůbec není, i když je to teda z nuclear craftu. Pak je tady alloy furnenska, nevím taky k čemu, ale podle mě to bude taky něco na to s tím. A izotop separátor. Ten izotop separátor dneska právě budeme používat. Musíme nejdřív ale sebrat nějaký ty nukleární ingoty, nebo nukleární ingoty ne, uranium ingoty. Ty vlastně máme, ty jsme se, nebo já jsem se na to koukal, jestli je vůbec máme, máme jich nějakých 60, takže to je celkem v pohodě. Já jich vezmu asi 30, myslím si, že asi celkově. No to jsou ty zelený. No. Páč, to bude asi v pohodě stačit. Myslím si, že to je asi z nějakého toho urániového bloku nebo co takového. A začít, když tady ten urániový blok, je to teda, jo, uranium ingot, ne blok,
Takže to hodíme teda do toho izotop separátoru. A ono by nám to mělo vyhodit právě nějaký dva typy nějakého toho uránia. No. Uránium 238 a 235. Tajný klamp, jakoby takový malinkatej kousíček, takový odštěpek, víte co. Takže to teďko dáme do toho izotopu, do toho separátoru a v podstatě to musíme mu teďko nechat dělat. Jednoduše. A během té doby budem asi muset bohužel čekat, protože nevím, co a jak jakoby dál, no. Dej vlastně jo, můžu. Čučím na to. No já jsem se teďka koukala, vlastně tam máš nějaký ten dust, nevím jaký dust už. Jaký dust? Bauxit dust. Bauxit. Bauxite. Takový hnědej, nevím co to je. Jako quest? Jo, jo, jo. A bohužel mám jich jenom 26, ale nevadí. Neva. 48 jich musíme mít, tam koukám. A potom nahoře taky můžeme dělat ten molten boron a arzenik. To je taky trošičku asi nějaký nadlouho, zlouhavý. Nebo nevím, molten arzenik cell. Molten arzenik AS-ko. I když to bychom možná mohli udělat, pokud máme arzenik tam u nás v té chemické laboratoři, tak by to možná šlo udělat. Ale kouknu se. Hele, už jsem tady teda udělali z těch ingotů nějaký věci, jinak jsem sem hodil teda speed upgrade, který jsem měl pár. Jo, to je strašně, ale vypadá to strašně divně. Co? Tyhle ty uránový. Vypadá, veď. Divný věci. No, mně stačí, když budu mít ten 238-čkovej. To už máš, ale potřebuješ ty mrňavý. Právě ty mrňáky, ty potřebuji jich 9, takže aha, to tam fakt jako teďko nechám. Já se jdu kouknout, jestli teda máme nějaký ten arzenik v té česce, aby jsme ještě tak mohli ještě udělat nějakou věc. A pokud jo, tak to bude super. Hele, schválně, tady čestka, AS, arzenik, myslím, že evidentně nemáme. Jak můžeme získat arzenik? PPP, AS, arzenik, ten se získává z arzenik sulfidu. Fuj, chemie. Arzenik sulfid se dá získat jak, prosím? Ale to ti neřeknu. Z arzeniku a sulfuru, ale my potřebujeme arzenik. Problém možná? Jo, počkej, to je... Crushed dust by šel. Koukám, že... máš melter. Z nějakého fission multibloku, když to dáš do toho, tak tam můžeš získat z terbia, dysprosia. Všich tam máš 5 a 6. Jo, a holmia. T-B-D-I-A-H-O. Tak počkej. T-B, nemáme T-C. H-O taky nemám. H-O. A B-I, nebo jak to bylo už, to už taky nevím, to taky nemáme, takže bohužel teda chemie dneska nebude asi evidentně. A molten boron, to je z Bčka, a boron máme 54, takže to bychom teoreticky mohli udělat. Ale jenom teoreticky. Potřebujeme teda tisícovku, což potřebuješ 16 potřebuješ na 144, maky kalkulačka, 144... krát kolik, abys to měla na těch tisíc. Se mi nechce počítat. Počkej, lidi. Chceš jako tisíc jich potřebuješ? Ano. A za, z 16 máš 144. No, 7. 7 krát 16. To nedáme. To máme málo, takže na to kašlem. A já ještě tady mám, koukám nějaký jaký další věci. OK, tak jo. Myslím si, že ty mrňáci už budou. Jo. Běžím tam. Já si jenom vezmu jídlo. Jo, máme jich už 9 a 8. Můžu to vyndat? Jo, vyndej je. Vyndala jsem to. Já si vezmu jídlo jenom. Paráda, dobře. Máme uránium. Tak. A teďka mám mít, počkej, jedno uránium. 235. To se udělá pomocí z právě těch 9 mrňavých. Ano, ano. A pak je Leu 235 Fuel, což se udělá právě z těch 238ček. Jo, to mám. To a z jedné 235ky. Tak 238ku mám taky jednu, kdyby náhodou. Mám přesně, ale... Tady. Vem si. Dobře. Víš, co bys tam měl dodělat? Normálně klasický... Krafták, víš? Jo. Aby jsme nemuseli furt chodit tam sem. Jo. Možná by to bylo fajn, no. Možná bychom to mohli udělat. No. Tak. Jenže ono je blbý, že já potřebuji ještě ty mrňáky. Ono se to, že jak se toho zbavíš, tak to už jakože nemáš. Jo, možná jo, a jinak všimla jsem si, že máme dvě slepice a nevím, jak se mi tam jako vzala ta druhá slepice. Jo, to Maki říkala, že my jsme, jak jsme to tady nějak prohazovali, tak nevím.
Ne, tam, zvláštně, ta velká. Ta kráva je divná. Ta velká, ta je kde? Jo, já vím kde. Myslíš, že se rozmnožila sama? Já nevím, jsou tam najednou dvě. Ne, teďka je tam jedna. Maky měla asi halušky. A tam fakt byly ale dvě. Tady na mě koukaly dvě hlavy. No, měla halušky jednoduše. Dobře. Pojď, Maky, uděláme 235. A kolik jich potřebuješ těch malých? 9. Máš už? Mám jeden. Aha. Vždyť jsem ho teďka použila. Sakra. Když tak, dojdi si sem dát ten kravťák. Jo. Utíkej. Jdu na to. A pak se vrať. Musím? Ne. Se myslím. Ne, dřevo máme tady. OK, 4 dřeva stačí. Teda, protože tady máme takový divný dřevo, no. Ale OK. Lidi, za chvilku se asi vrátíme, než asi budeme mít hotový celý to uranium, protože asi to chvilku potrvá. A asi potom budeme dělat nějaký další věci. Máme to. O, paráda, tak jo. Počkej, já to uranium vyndám pro jistotu a udělám ti teda z těch mrňáků a mám to. Super. Takže tím pádem low fuel, fission reacting casing, no dobrý, nějaký věci jsme tam ještě získali. OK, fission controller je další questík. Co to sakra je? Fission controller is the heart of fission reactor. It is an advanced machine, required many other machines and materials in the construction machine. OK, prostě nějaká zase další věc, kterou potřebujeme prostě evidentně. Víš, co bychom mohli udělat? No. Ten reaktor full rod? No. To můžeme udělat. No, ty máš ten obsidian ingot? Jo. Jak dostal jsi to z toho questu. To fakt? Jo. Z toho, z těch, z toho urania a z těch 9 malých. Z toho si dostal 2. Z toho urania 9? Ne, to je touch alloy. Sorry, to vypadá stejně. No, já si jaký říkám. To vypadalo dost stejně. Pš. Dobře. Tak nic. Jsem to chtěla obcat. Bohužel, no, tím pádem jako nemůžeme to vytvořit, což je úplně totálně na prd. Nevadí. Ten fission controller, ten jako by byl takový trošičku těžší k tomu kraftění. Potřebujete nějaký ten signalum plate, to je ze signalium ingotu. A to ale nemáme tady už náhodou to lithium, já jsem teďka koukala do questíku, že tam máme v těch questový leně, jak jsou ty ingoty. No. Tak tam je lithium, nemáme ho už v bedně? Asi ne. Ale koukni se, já se jdu kouknu, jestli máme vůbec nějaký to signalum, protože... Jo, my máme jenom 21 toho lithium. Potřebujeme 32, tak nic. Si budeme muset jít někde tyho tam sbírat nějaký věci dolů. Signalum, koukám, že mám jenom jeden ingot. Zvláštní, jak se získá signalum ingot? To ti asi neřeknu. No, vím, no. Molten signalum, jo, to je z Advanced Alloy Smelting Factory, Redstone plus Constantan ingot, ale přemýšlím jako jak v čem se to tím pádem jako dělá, to teda jako reálně nevím. Wow, teďko to vypadá, že fakt jako potřebujeme nějaký určitý ingoty, tak se fakt jako momentálně nehneme dál. Jdeme kopat. Asi to vypadá na to, že budeme muset teďko buď v dalším díle, anebo, no, dneska už to asi nemá trošičku moc smysl, si myslím, ale... V dalším díle budeme kopat. Asi jo. Ten dust se mi tam ven dodělá, jsem na něj zapomněla. Jo, ten bauxit? Jo, čekej. Já to jsem úplně zapomněl, ty kráso. Pokud by se ti udělal ten bauxit... O, paráda, máš to. O, industrial... Myslíš si, že se nám to nějak posune? Industrial elektrolyzer můžeme udělat, nevím, co to je. Jo, tak hodně štěstí. Oh. Vidíš, no počkej, kobalt my vlastně nemáme. No vidíš, takže stejně potřebujeme jít kopat. No doha je. Koukám, že kobalt ore to je v nédru. Ups. No tak tím pádem asi na příští díl víme, co budeme dělat. Půjdeme hold kopat sem a jít do nédru. No... Já hlavně, co bych našel příště, tak je, že bychom teda měli nutně najít nějaký ty meteority a podobně. Co mě zabíjí?
Maki, ona mě začala z ničeho nic zabíjet, ta slepice. To fakt, asi ti nemá ráda. Já jsem se na ní právě podíval a najednou z ničeho nic po mě začala střílet. Ne, na ní čumím furt a nic, jako. Ona, nebo že už je třeba vyrostla. No, jo, teďka už jeho sakra. Jau. Ale jenom tebe. Mě nedělá nic. To je zmetek. Ti zabiju. Zabiju ti. Ahoj. Tebe má asi ráda, mě ne. OK lidi, dneska to bude asi takový trošičku kratší díl, ale příště se vydáme na nějakou tu výpravu, protože fakt jako nemáme nějaký určitý bloky, který prostě potřebujeme. Ale nebo... fakt, že jo, mě nezabijí. Maky, proč jí táhneš za mnou? Počkej, kde seš? No já jsem vevnitř, ale já tě vidím, jaký vyndaváš ven. Mě právě zajímalo, jestli mi něco udělá, ono nic. Tak takhle, jenom si hezky dovnitř zase někam. Pacem. Si ji nechce. Pacem. Příště se teda koukneme na nějaký teda ten, na ty meteority, pokud bychom teda něco našli. Vykopem to všechno a koukneme i nějaký jiný ingoty. Že bychom třeba možná zkusili ještě se skočit do nédru a zkusíme skočit i třeba dolů, aby jsme získali nějaký ještě jiný věci, protože fakt toho hodně potřebujeme. Tak jo, mějte se zatím a zatím čus. Čus.